Vítejte v Hyundai Motor Manufacturing v Nošovicích. Vím, že jste zvyklí, že v prášťovách po továrně vás provádím já. Dnes jsem si ale vzala na pomoc kolegu Michala. Ahoj Alenko. Ahoj Michale. To je Alenka. To je Michal. Michal je veliký fanda elektromobility. Ano, už jsou to 2 roky, mám Hyundai Ioniq a jsem velmi spokojen, dojezd 250 km, co více si přát? Já bych si třeba přála větší dojezd. Ano, tak já jsem slyšel, že tady vyrábíte nádhernou Kona Electric s dojezdem až 484 km. Mám takový nápad. Ano. Co kdybychom ti tu Konu půjčili? Navždy? Na rok? To je taky dobrý. Ale budeš si ji muset odpracovat. S tím taky nemám problém, jdeme na to. Alenka to ještě neví, ale já jsem si vybral pozici šéfa kontroly kvality. Ha! Co to máš na sobě, Michale? No, bílý plášť. A to nebudeš potřebovat. Jak to vždyť? Na kontrolu, ne? No, ty nebudeš kontrolovat, ty budeš makat. Cože? No, makat. A kde? No, na lisovně. Dávej plášť. A podej na lisovnu. Otaček, jo? To je pasta, to je leštící pasta a jen stačí jenom trochu, lehce, nemusí se tlačit. A to musíte udělat celý plech, jo? Celou tu formu. Takže naberu pastu, jo? Jdeme vyleštit našeho miláčka. Je to dobrý? Jasné. Jakože tak zvedavický, tak? Jasně. Jo. Já jsem vám říkal, nepouštějte mě k tomu. 14 milionů teď. Sorry chlapi, jo, fakt sorry. Právě se nacházíme u lisovací linky a z toho obyčejného rovného plechu je potřeba udělat třeba dveře, přední kapotu, zadní dveře. Jsou tady speciální 4 postupy a v tomto lisu nakonec vyjede vylisovaný výlisek uňoňuňo. Kontrola kvality je důležitá věc, takže jdeme zkontrolovat přední kapotu. A jedu, jo? Je svařovna. Jelibo zadní dveře do mého autíčka, prosím. Někdo si v práci z automatu dává kafíčko a někdo rukavičky. A few moments later. Michale, co to je?
Všichni tě hledají na Lince. Já už nemůžu, Alenko. Jak nemůžu? Já už nemůžu. Co nemůžu? Nemůžu. Když nemůžeš, tak přidej. Takhle se o to nedělá. Jdeme. Zbylí tak ať to za mě veme někdo, ne? Ne, žádný někdo. Ano. To jsou, a to furt jede, no tak to je prdel. Magnetiček. Tady jo. Tyba, já bych asi tady neudělal to, ty dveře tak rychle. Důležité je zkontrolovat kód. 69, OK. A co když to jako nestihnete a dveře jedou? Musíme. Musí, jo? Musíme. Jinak je popremík, jo? Ano, jinak je popremík. A zrcátko od Kony už bude skoro hotové. Jo, jo. Bedínky, repráky, důležitá věc. Jsou na vlastně ten konec, ano. Takže tady to je ta dvě. Ne, tenhle. Dobrý. Důležité je samozřejmě to všechno zašroubovat, aby vám to v autě neskákalo, tady, že? Jo, koníčka bude hezká. Jako kámo, to furt jede a když nestíháš, tak ti kolega normálně dá do držky. Yes. No a teďka zase levý rok, zase, jo? Aha. Když to zkazíš, tak to nevadí, to bude pravý. Jdeme nalepit Konu Electric. Left. Přátelé, já jsem v sedmém nebi, já teď nevím kterou, jako, tak mám si vzít bílou nebo modrou nebo druhou modrou, já nevím, kterou. Ne, modrou už, tak... Enten, týky, dva špendlíky, Kona vyletěla z elektriky. Bereme bílou, jo! Přátelé, neuvěříte, tohle bude asi ta moje Kona Electric. Jdeme ji otestovat. Můžeme D jako Dčko, že? Jedem. Je to v pohodě, jedem dál. A jdeme si vyleštit Konu Electric. Bez volantu nemůžeš řídit. Tak já si vemu tenhle, jo. Možná to nevíte, ale v těchto místech se natáčela jednička Krotitele duchů. Musím říct, že dneska byl pro mě úžasný den a moje otázka zní, Alenko, zasloužím si tu Konu Electric? Michale. Ano, já vím, byl jsem šikovný. Michale. Ano, tak aspoň na rok. Michale. Ano. S odřenýma ušima, ale na rok si ji zasloužíš, ale jenom na rok. Hyundai Kona Electric. A dávej nám na ní pozor. Budu. Přijedeš ještě, že jo? Přijedu. A víš, jak přijedu, Alenko? Jak? Na elektřinu. Díky moc, ahoj. Toho pána znám, to je nejkrásnější kluk z Hyundai.